piču. To je debil. Ty nejsem ruku, já na tebe ruku zvířím. Ty do prdele. Neumím ty kokote. A ty taky kokote. A můj mobil do prdele. A můj číny do prdele. A debilníky. Já jsem si potřeba tu krev od džíny. Já vím, proč je tak špinavý, to je podstatě do prdele. Pane učitelko, je to dobrý? To je fakt díko. Jo, to je pěkný smrt, jo. Ať už smrtí a sebou. Ale bez smrti, kdo to měl chce? Hej, bobe, vole, vrať mi to. No, dík. No, dík, ty vole, taky. Dobrý. Debil. Ach, jo. No, přidám se do spolku. Tak jo. Jo, ale to je prostě. Musíš všichni nahrávat, vole, ty to nejsme zabát. Jo, to si mě přes skláry, vole. Ty mazec, vole. Ale to jsou stejný mobily, jako počkej, tak. Všechno HTC. Vidí to, HTC, ty vole, nejde. Nokia, fuj. O, LG, fuj, vole, to nejsou, fuj, vole. My to vidí zase červeně. No to asi ne. Tak zkusíme víc mobilů přes sebe, počkej. Takhle, ještě klár. Voli tak to, červená. Ty byste měli jít první. Jo. To je dost dobrý, teď si já poslední. A já si poslední. Teď si já poslední. Jo, ty to jsem tam vidět, ty vole. Ahoj. Takový debil, my se tady nahráváme mobily. Hej, Pepík, jeden čurák. No to taková vysmátá. Honzo! Debile! Hej! Honzo, vole! Stěrače. Podívejte. To je dobrý, to nemám, tak si taky. Kero, zapouzuj mi. Honzo, vole, zapouzuj mi. Dobrý.